Takže krásný, dobrý, pateční podvečer všem vám přeji. A jsme moc rádi, že jste dneska vážili tu cestu a přišli tady na Revival. A dneska nás čeká zajímavý program. Přijela za námi chválící kapela, jsem to zapomněl, Střanovic? Stěrlícka, je to tak trošku blízko, no, nevadí. Stěrlícka, ale co jsem nezapomněl je, že nemají název, i když takový neoficiální název jsem se dozvěděl tady v backstage, že je Pavel a skupina, ale Pavel se na to moc netvaří, takže ještě uvidíme, jak se to vyvine. Každopádně se moc těšíme, budeme chválit Pána Boha, užijeme si to a potom bude nějaké slovo a potom zase budeme chválit Pána Boha a je to takový dobrý, prostě strávený čas v tomhle dobrém zimním období. Doufám, že vám nikomu není zima. Já vypadám, že mi je zima, ale zapomněl jsem si sundat bundu, to se změní. A já už se jenom pomodlím na úvod a potom se tady pozvu vlastně kapelu a můžeme se ponořit do chval. Pane Bože, já ti děkuji, že tady můžeme být a že jsme se tu mohli sejít ve tvém jménu, že všichni, kdo tady přišli, jsou dnes požehnaní, Pane, a ty jsi jim dal na srdce, aby přišli, aby prožili ten čas s tebou a jak už tady zaznělo během modlitby před revivalem, Pane, tak kde jsou dva a více, tam ty jsi uprostřed nich. A já ti děkuju, Bože, že jsi tady mezi námi. Prosím, jednej s námi, dotykej se každého jednoho z nás, Pane. Hovoř k nám a k našim věcem, co prožíváme v životě. A naplň nás všechny pokojem, radostí a láskou, Pane Bože, ve jménu Ježíše Krista. Amen. Tak já už tady teda pozvu kapelu a pojďme si to užít. Jsme rádi, že tady dneska můžeme být, že tady můžeme chválit a jsme rádi za pozvání a tak jestli znáte nějaké z těch písniček, které tady budou, tak budeme rádi, když se k nám přidáte. Můžete sedět, můžete stát, jak se cítíte a doufáme, že to bude tak požehnaná chvíle.
Ve tvém srdci je soucit a slitování, prapor lásky tvé září nade mnou. S tebou setkat se toužím tváří v tvář, navždy v blízkosti tvé pak stát. Jak je nádherné víc tě znát. Nádherný, pro mě vším si sám. Nádherný, svatý můj svět Pán. Hoden si slávy, si králu král. Jak je nádherné víc tě znát. Jak je nádherné víc tě znát. Ve tvých rukou je právo, jsi spravedlivý. Je z tvé tváře jak úsvit nade mnou. Ty jsi stvořitel Bůh mého života Pán. Tobě chválu a díky vzdám. Jak je nádherné víc tě znát. Nádherný, pro mě vším si sám. Nádherný, svatý můj svět Pán. Hoden si slávy, si králu král. Jak je nádherné víc tě znát. Jak je nádherné víc tě znát. Budem chválit tvé jméno, ať svaté je v nás. Tebe chválit a vzývat budem dál. Ve tvé moci a slávě chcem na věky žít. Srdci vděčnost a lásku mít. Jak je nádherné blíž ti být. Nádherný, pro mě vším si sám. Nádherný, svatý můj si Pán, hoden si slávy, si král, král, jak je nádherné Víc tě znát. Jak je nádherné víc tě znát. Nádherný, pro mě vším si sám. Nádherný, svatý můj si Pán, hoden si slávy, si král, král, jak je nádherné víc tě znát. Jak je nádherné víc tě znát. Pane, tak jsme ti moc vděční za tuto chvíli, že tak v takovém počasí můžeme tady být spolu a chválit tebe. A tak tě prosím o požehnání téhle chvíle i o to slovo. A tak ti děkuji, že ty jsi králem v našich srdcích, že ty vynikáš nade vším svou spravedlností, svojí milostí a láskou. A chceme tak v téhle písni k tobě volat. Mojho srdca krásou vyniká nad tisíc mojho srdca krásou vyniká nad tisíc mojho srdca krásou vyniká nad tisíc
Já strašně moc děkuju kapele za první blok chval a zase jsem tu já, protože mě Tomek prosil, abych měl dneska slovo a vlastně jsem si teď uvědomil, že to je první letošní revival, jakoby, jo? My to vždycky pořádáme, vždycky jednou v měsíci a tohle je nový první revival v roce 2025. A jeho téma je buďte svatí, neboť já jsem svatý. A já jsem si připravil takové kázání na toto téma. A začnu veršem z Bible 1. Petr, 1. kapitola, 15. až 16. verš. Ale jako je svatý ten, který vás povolal, buďte i vy svatí v celém svém způsobu života, protože je napsáno buďte svatí, neboť já jsem svatý. A vlastně tenhle verš se odvolává na Levitikus 19. kapitola 2. verš. Mluv ke všemu shromáždění synů Izraele a řekni jim, buďte svatí, neboť já, Hospodin váš Bůh, jsem svatý. Kdo z vás si myslí, že je svatý, tak ať zvedne ruku. Super. A kdo z vás věří v Ježíše Krista, ať zvedne ruku? OK, to už je víc, dobré. Zajímavé. Dostaneme se k tomu. To kázání bude takové lidové, jo? Já nejsem prostě nějaký odborník, jo? Nemám vyštudovanou teologickou školu, takže prostě bude to lidové, prostě, jo? Jak mě Pán Bůh vedl. Moje manželka jednou měla sen, takový zajímavý, prožila tam takové setkání s Bohem, prostě prožila jakože vytržení do nebe a říká, že to byl tyho úplně úžasný pocit. Já si to taky dobře pamatuju, protože mě ve 2 hodiny ráno zbudila a už jsem nespal od té doby, protože jsem mi to chtěla všechno hned předat, prostě ty emoce a říká, že se musela zbudit, prostě sorry, fakt, já musím říct. Jo, byla úplně nadšená a ona, jsem se jí ptal, že jaký u toho měla pocit, jako, jaké to bylo. A ona, tyjo, to bylo tak nádherné, prostě to bys nevěřil prostě, jako fakt to bylo úplně, jak by byla mimo tělo. Prostě, jo, a potom jsem se ještě vyptávala a ona říkala, no ale potom, jak se probudila, tak jsem měla takový pocit, jako když jdu za tátou se špatnýma známkama. Jo? A já jsem vlastně prožil něco takového podobného ve svém životě, tak bych se s váma chtěl o to podělit, protože jsem takový pocit, že jdu za tátou, že s něčím špatným prožil. A bylo to vlastně v mém mládí. A já jsem šel jedinkrát v životě za školu, jo, se přiznám. Na střední škole to bylo a chytli mě zrovna u toho. Jo. Šel jsem poprvé a naposledy v životě a byl jsem prostě, jsme byli jako borci, že ráno prostě jsem si říkal, to je ta svoboda, tak prostě přijedeme do Frýdko-Místko a půjdeme za školu, nepůjdeme do školy, prostě s kamarádem jsme se rozhodli, tak jsme jak borci prostě trávili dopoledne v tom Frýdku, jsme se procházeli a říkali jsme si, tyjo, jsme s tím vyběhli, co, s tím systémem, jsme úplně nedotknutelní, jsme si to užívali, tak jak si člověk užívá někdy ten život v hříchu. A dokonce to tehdy ještě bylo vlastně na střední škole, jsme si dali ještě jedno pivo, jsme si dali dopoledne, jo, tak jsme vypadali jak alkoholici největší. Prostě, jo, že v 10 dopoledne tam pijeme pivo a říkali jsme si, to se borci, prostě jsme šli za školu. Tyjo. A pak jsme stáli vlastně na autobusové zastávce, už jak jel autobus ze školy, a říkám, no tak fajně, tata nic nepozná, pojedeme jakože ze školy jsme přijeli, jo, jako by jsme byli ve škole. A teďka kamarád zvedl telefon a teď jsem slyšel jenom, ve Frýdku, no ve Frýdku. Říkám, co to mluví, ne? A teď mi zavolal můj telefon taťka, říkám, tyjo, proč to volá taťka? A taťka, kažeže. A já, ve Frýdku. On, já se pýtám, kažeže. No ve Frýdku. Úplně stejný hovor prostě, jo. A tak jsem strávil dobrou cestu domů, jakoby to byla asi hodina, kdy jsem se fakt jako klepal strachem, protože můj táta je takový dost drsný, ještě v té době byl hodně takový zasadový a tak jsem prostě jel domů a úplně s takým pocitem viny, že do prkínka prostě, že proč jsem to udělal, jo, proč zrovna já mám takové štěstí, jo, že mě nahlásil hned spolužák a jsem přijel domů a úplně jsem šel a už z cesty, taťka tam šel po zahradě a já už z cesty jsem na něho volal, že ahoj tatínku, prostě takovým hlasem, jo, úplně, fakt jsem byl tak maličký, jo, úplně a
táta tam ani se mnou nechtěl mluvit prostě a zakázal mi všechno, co existuje, jako v podstatě jsem se mohl jenom z okna dívat prostě. A tak jsem si říkal, že jaké by to bylo, kdybych jako nešel za tu školu dneska. Jsem si říkal, že kurník, tyjo, mohl přijet domů a mohl to být v klidu prostě, mohl jsem si dělat svoje věci, jít ven, nebo na počítač prostě, nebo si tak jako, co dělají ty teenageři v té době mojí. Tak jsem si říkal do prkínka, no a jak mi manželka vlastně říkala o tom snu, tak jsem si úplně vzpomněl na tuhle situaci, že prostě člověk se může cítit jako největší borec, ale když potom dojde na takzvané lámání chleba a ty máš přijít před nějakou autoritu prostě, tak si říkáš, tyjo, nemusel jsem tak jako tohle udělat. A mnohdy jsem slyšel, když jsem tak jako mluvil s lidmi o Bohu, o Ježíši Kristu, nebo jsem někoho evangelizoval, nebo když jsme byli třeba na nějakých evangelizacích různě s koncertama a takhle, tak jsem vždycky slyšel, nejčastěji je to v rodině, protože rodina vás zná nejlíp, ta se nejvíc těžko evangelizuje, že? To mnozí asi možná znáte. A mnozí jsem slyšel, že no ty taky nejsi svatý, jo? Když jsem evangelizoval, ty taky nejsi svatý, no já sice dělám to a to, ale ty taky nejsi svatý. Jo, a tak mě to vždycky tak jako zamrzelo. A tak si říkám, že proč být svatý? Proč je tady vlastně ta výzva být svatý? A já jsem slyšel teď hodně, teď jsem jakoby na sociálních sítích někdy, a slyšel jsem takový vystřížek z podcastu s jedním knězem katolickým a on říkal krásnou větu, která se mě fakt jako upřímně dotkla. Říkal, nemusíte pořád přesvědčovat lidi o existenci Boha, jo? Pořád jim omílat prostě, že je Bůh prostě a měl bys věřit. Ukažte jim jeho působení ve vašem stylu života a na tom, jak se chováte. Snažte se prostě připodobnit Bohu, být svatí. Protože to je ten nejlepší způsob evangelizace, když lidi vidí, jaký vy žijete život a jak se chováte. Protože můžeš lidem mluvit o Bohu od nevidím do nevidím, ale když ho potom někde potkáš a děláš něco špatného, tak ten člověk nevěří ani tomu, co jsi říkal, protože něco mluvíš a něco jiného žiješ. Proto bychom měli být svatí. Jedu celkem rychle. Tomek říká, že to mám natáhnout. Ale jak Pán Bůh dává, tak to bude. Jo, fakt jako není to jenom o tom být svatý, abych se zalíbil Pánu Bohu a abych byl jako ten premiant před Pánem Bohem, před Pánem Ježíšem, ale je to fakt o tom, aby ten váš život byl tím svědectvím pro ostatní. Ostatně tu větu, kterou říkal ten kněz, mi říkalo v životě už více lidí. Jo? A když jsem se bavil i s bratry z CBčka, třeba z Třince, tak mi říkali prostě, no víš, nějak nejlepší způsob té evangelizace prostě je žít ten svatý život. Protože to je to, co se těch lidí dotkne, že oni si řeknou, něco je na tobě jiného. Ty se chováš jinak prostě. Co to je? Co to je, co máš v životě? A pak jim můžeš předat evangelium. A jak to tedy poznám, jestli jsem svatý? Jestli žiju dobře ten život, nebo ne? Protože člověk si řekne, co to jako znamená být svatý? Jako mám být kněz, nebo co mám být? Jako, jak se mám stát svatým? Že to je takové všeobecné slovo svatý. Jako, jo, většinou to někteří používají nevěřící jako nadávku, že? Ty, že ten švěnty, prostě, jo. A co to znamená ten svatý? Jsem řešil vlastně přípravu tohohle kázání, neměl jsem to tu říkat, jo, ale já to řeknu. Řešil jsem přípravu tohohle kázání s umělou inteligencí, jo. A dělal jsem takzvaný research, průzkum. A ta umělá inteligence mi krásně vypsala pravidla, jo, jak 10 pravidel prostě a to. Ona je jako dobrá, když si chcete něco tak jako pozjišťovat, jo, pospojovat. Ale pak mi Tomek, který sedí vzadu, který stojí tady za tím úžasným zvukem, mi řekl strašně krásnou věc, která úplně mi fakt se vryla do srdce. A on mi řekl, víš, ta umělá inteligence je dobrá, ale víš, co je chyba v ní? A já říkám, no řekni mi. A on řekl, není v ní Duch Svatý. A to je strašná pravda. Prostě člověk může lehce sklouznout do toho,
že bude hledat tu pravdu v umělé inteligenci, že dneska se to nabízí, kdo to používá tak, ona taká se tváří vševědoucně, jo, že vám to všechno hned vyplivne, ale není v nich Duch Svatý. Jo. A to mě tak dostalo, že jsem si říkal, že to celé připravím z ducha a ne z umělé inteligence. Takže tak to musí být, je to veliká pravda. Jo? Protože ani fakt ta nejinteligentnější umělá inteligence nemá takové poznání, jaké má Duch Svatý, protože ten je přímo u zdroje, u Pána Boha. Ona jenom vycucává informace, které má vlastně z Bible, jo? A je to takové fakt v uvozovkách mrtvé. Tak. No. Tak pojďme si říct teda pravidla, jak být svatý. Je to 30 bodů a všech 30 musíte dodržovat, jinak nejste svatí. Jo? Já si srandu. Jsem se právě zamýšlel nad tím a Pán Bůh mi tak vložil na srdce úplně takovou krásnou větu a on mi řekl, Tome, jenom jedno pravidlo. Prostě mně se líbí, jak Bůh je vždycky minimalistický, prostě, jo? Že fakt ty nejjednodušší věci, to nejjednodušší vysvětlení je vždycky ta pravda prostě. Jo? Jak on říká Pán Bůh, že buďte jako děti, když přicházíte ke mně, že? Protože děti prostě ti věří tomu, co říkáš. Oni to nerozebírají, nepřemýšlí nad tím a filozoficky nad tím neuvažují a z té strany a z tamté. Prostě to berou tak, jak jim to řekneš. Prostě, jo? A proto Pán Bůh říkal, buďte jako děti. A Pán Bůh mi to jedno pravidlo řekl. A je to Jan 14. kapitola, 6. verš. A ten zní. Ježíš mu odpověděl, já jsem ta cesta, pravda i život. Nikdo nepřichází k Otci, než skrze mě. A to je vlastně ten odkaz, jak být svatý. Svatý skrze Krista, v Kristu jako Kristus. Není to o tom dodržovat nějaká pravidla, protože nikdo z nás není dokonalý, že? Já taky kolikrát si říkám, tyjo, zase jsem tam prostě něco jsem špatně udělal a tady jsem se naštval prostě za volantem a zanadával jsem nebo něco, jo, a mě to mrzí prostě, ale si říkám, tyjo, tak já fakt jako asi svatý nejsem prostě, jo, si říkám. Ale není to tak. Všechno se točí kolem Pána Ježíše Krista, jo, když jsme křtění, prostě jsme křtění do Krista, prostě, jo, když vlastně jak se modlíme ve jménu Pána Ježíše Krista, tak ono by to mělo být v tom způsobu života jako Ježíš. Jo, to znamená, že žiješ jako Ježíš prostě, ve jménu Ježíše Krista. A vlastně i křesťané, jak vzniklo slovo křesťané, že? Jestli někdo víte, určitě víte, někteří z vás, to jim říkali kdysi kristovci, že? Prostě následovníci Ježíše Krista. A všechno se točí prostě kolem Pána a Spasitele Ježíše Krista. Takže já ti to řeknu tak. Jestli se ptáš, jsem já svatý, nebo nejsem, žiju svatý život, nebo nežiju, tak pokud upřímně chceš a toužíš potom zalíbit se Bohu, tak jdeš tou správnou cestou. Nemusíš být dokonalý, jak jsem už říkal, stačí touha a snaha. Jo? Nikdo prostě nebyl dokonalý. I v Biblii, však pojďme se podívat do Bible. Jo? Já jsem jednou, nevím, jestli to bylo tady nebo někde jinde, už si to nepamatuju, ale vytiskal jsem si takový papír, co jsem našel na internetu a tam byly popisky všech těch učedníků a božích mužů a žen, jo? Že Mojžíš koktal, Petr zapřel 3krát Pana, jo? David byl vrah a smilník a tak dále. Jo? Prostě a byli tam všichni vypsáni. Jo, ještě někdo tam byl, že usnul během modlitby a tak, prostě učedníci, že? A bylo tam vypsáno prostě jen ty jakoby negativní věci, jo? Že fakt jako všichni, ti svatí, velcí, boží muži a ženy, byli taky nedokonalí. Jo? Taky prostě dělali věci, které prostě byste si řekli, no tak ten není svatý, tyjo. Třeba, jo, byste si řekli, no ten David, tyjo, to je teda číslo. Jo, ale přitom to byli svatí boží lidé, jo. A takže si říct, neboj se, jo? Neodsuzuj sám sebe. Stačí opravdu, jediné, co stačí, je milovat Pána Ježíše Krista a toužit potom být jako on. Spolehni se na to a věřím, že mnozí z vás to tak máte. Já to třeba tak určitě mám, jako často. A spolehni se na to, že tě určitě bude zžírat pocit viny. Jo? A neustále uslyšíš v těch myšlenkách. Jsi špinavý prostě, jsi špatný, ty určitě nejsi svatý, jo.
ale věř tomu, že to všechno je lež. Jo? I to, jak mluvíš k těm lidem a evangelizuješ je a oni ti řeknou, no ty jsi tak svatý, ty taky nejsi svatý, jo? Ti řeknou. Ale to je všechno většinou lež od ďábla, protože v Biblii se píše, že ďábel je žalobce bratří. On strašně rád žaluje prostě na nás, křesťany, na boží lidi. Zjevení 12. kapitola, 10. verš. A slyšel jsem mocný hlas v nebi, který říkal, nyní přišlo spasení, moc a království našeho Boha a pravomoc jeho Krista, neboť byl svržen žalobce našich bratří, který je před Bohem obvinoval dnem i nocí. Takže ty hlasy, které slyšíš ve své hlavě, když přemýšlíš nad tím, jestli žiješ dobrý život, mnohdy to může být samozřejmě varování. Jo? Není to tak, že můžeš si dělat, co chceš, můžeš prostě žít jak já, prostě jsem žil, že jsem nešel do školy, jo? Že jsem se cítil jak borec a říct si, jo, v klidu, jinak jsem svatý, neřeším. Jo? Prostě takhle to není určitě, jo? To není správně, ale když se snažíš upřímně jít za Pánem Bohem, za Pánem Ježíšem, být jako on a stále slyšíš nějaké usvědčování, nějaké poukazování na to, co děláš špatně, na tvůj hřích a tak, zamysli se nad tím, jestli to není právě od ďábla, který je žalobcem bratří. A buďte svatí prostě, jako byl jediný svatý Bůh, král Ježíš Kristus, protože žádné pravidla, které bych vám tady řekl, a upřímně ta umělá inteligence tam napsala asi 10 pravidel, a nebudu je tady zmiňovat, nepomohou vám prostě k tomu být svatý, jo? Jen jediné pravidlo, svatý můžeš být pouze skrze Krista. Jo, když se díváš na jeho život, to, jak on žil, snaž se mu připodobnit co nejvíce. To je návod, jak být svatý. Zjevení 15. kapitola, 4. verš. Kdo by se nebál tebe, Pane, a neoslavoval tvé jméno, vždyť ty jsi jediný, jsi svatý. Všechny národy přijdou a pokloní se před tebou, protože se ukázala tvá spravedlivá nařízení. A to je vlastně odpověď na to, co jsem říkal. On jediný je svatý. Jo, v Biblii se píše, že nikdo není svatý, není ani jeden, ale ve Zjevení se píše, on jediný je svatý. A skrze něho můžeme být svatí i my. Jednou jsem viděl takový útržek z jednoho filmu hororového, já nenávidím horory, ale jmenuje se to Exorcista, nebo tak nějak. A zajímavý film, jo, jakože asi bych, nevím, jestli doporučit se dívat, já jsem se třeba na něho nedíval, viděl jsem jen ten údržek, ale hraje tam Russell Crowe, vlastně ten z Gladiátora, jo, ten herec, a on je jakoby ten exorcista. A tam byla strašně zajímavá scénka. On šel vymítat demona z nějakého posedlého člověka, myslím, že to byl nějaký kluk, a šel z něho vymítat demona, jo, a teď ten demon mu tím hnusným hlasem říkal prostě, že znám tvoji duši a každý tvůj odporný hřích, jo, a úplně tak hnusně to říkal, nebudu to tu parafrazovat. A ten exorcista mu odpověděl, jmenuj mi jeden z mých hříchů. A ten demon úplně začal zuřit prostě, jo, a nic nemohl říct. A ten exorcista pokračoval, nemůžeš, co? Nemůžeš, protože veškeré mé hříchy byly pohlceny jediným a pravým Pánem Ježíšem Kristem. A to je prostě strašně důležitá věc. Že i když se snažíš být svatý, ale přesto někdy uklouzneš a uděláš něco špatného, tak Bůh je dobrý prostě a vždy, když přijdeš s pokáním, on ti vždy odpustí. A ještě jednou to chci zdůraznit, protože hodně lidí si to může vzít jako omlouvání svého způsobu života. Není to tak, že vědomě budeš pořád řešit a brát to jako automat, jo, že tak si zahřeším a zase přijdu za Pánem Bohem a on to zase odpustí a pak jedeme další týden bomby a zase prostě za Pánem Ježíšem, tak to prostě nemá být. Jo. Nemůžeš mi říct mé hříchy, protože veškeré mé hříchy byly pohlceny jediným a pravým Pánem, Spasitelem Ježíšem Kristem. Jak mocné, jo. Skrze Krista. Svatý znamená být jiný než svět. To znamená plně jednoduše, nedělat ty věci, které vidíte ve světě, že? Opíjet se alkoholem prostě, jo, brát drogy, užívat si nějaký
nevázaný život. Musíte být prostě oddělení od toho světa, jo? A i potom si ten svět řekne, no ty jsi divný, ty jo. Proč neděláš to, co my? A to znamená, že se snažíte být svatí. A jak to poznáš, že to děláš správně, že se snažíš být svatý? Já věřím tomu, že to poznáš tak, že všechno, co uděláš špatného, čím víc se budeš snažit být svatým a čím víc se budeš snažit připodobnit Pánu Ježíši Kristu, tak všechno, co potom uděláš špatného, tě bude stále více a více usvědčovat. Jo? Na začátku bych to tak připodobnil, jo? Protože já jsem nebyl odjakživa křesťan, prostě já vím, jak to bylo ve světě. A ono to je tak, že na začátku to je, že tak jako v klidu a dám si 4 pivka prostě nebo něco. A jo, jsi s tím v pohodě, s tím hříchem prostě úplně v klidu. A potom se to začne víc a víc stupňovat. A třeba já osobně jsem to měl tak ve svém životě, že potom se dostal do nějakého bodu, kde jsem udělal něco špatného. A fakt jsem měl takový stav, že jsem se probudil v noci a úplně mě zachvátila úzkost. Úplně jsem si řekl, ty vole, prostě. Úplně byl mi zjevený takový pocit, jako to je žít bez Boha, že kdyby prostě jsem si říkal, kdyby teď Bůh přišel, tak prostě se cítím strašně úplně. Jo? A úplně jsem si říkal, že fakt neexistuje horší pocit. Jo? Taková úplně temnota, prostě úzkost. A úplně jsem nevěděl, co mám dělat. Prostě nemohl jsem usnout, úplně jsem se třepal. Říkám, tyjo, to prostě už nikdy více. A věřím, že čím víc se budeš snažit být svatý, tak tím více budeš takhle prožívat hřích, který tě stáhne. Jo? Začneš mít úplně averzi vůči tomu špatnému. Nebude to pro tebe přirozené, bude to pro tebe strašně nepřirozené. A úplně si řekneš prostě ne, tohle ne, tohle je špatně. Takže to je takový návod, jak poznat, že se blížíš prostě té svátosti s Bohem. A mě upřímně fakt běhám mraz po zádech z lidí, kteří jsou jakoby nevěřící, jo? Protože proto tady jsme, prostě nechtějme, aby byli zatraceni, jo? Protože pro ně je to fakt jako přirozené žít v hříchu, jo? Nevěřit v Pána Boha a prostě já třeba mám kolem sebe hodně nevěřících lidí a fakt je to těžké, no, je pozorovat. A lidé si to většinou nevěřící uvědomují. Často to je tak, když jsou mladí, tak si to moc neuvědomují. A čím jsou starší, tím víc jim to dochází. Jo, protože se blíží samozřejmě nějaká smrt, nějaký odchod. A oni si uvědomují, že prostě tak ještě si užiju ten život nebo něco a pak si uvědomí, jaká to je vlastně marnost. Jo, tak jako, kolik tu budou ještě, 10 let, 15 let prostě. Co to je? Jo, já jsem třeba teďka s mým kamarádem v práci jsme začali pracovat v pondělí a najednou se dívám a pátek. Já jsem říkal, kamo, co to je? Prostě včera bylo pondělí. A úplně jsem nechápal, že fakt jako ten život utíká prostě a to mi je 35 let, jo. To by se dalo říct, že jsem ještě relativně mladý, no pro některé starý, záleží z úhlu pohledu, ale prostě ten život utíká rychle, jo. A tak chci říct prostě, buďme svatí a evangelizujme co nejvíc ty nevěřící lidi, protože oni si fakt neuvědomujou, do jakých problémů se řítí prostě, do věčnosti bez Pána Boha a neexistuje fakt nic horšího. No, blížíme se do závěru. Můj syn, já mám syna 9letého Míšu, dneska tu není s náma, protože zas prosil, ať jde k babičce, takže prostě jsem říkal, dobré, buď svobodný, když na tom tak trváš, můžeš jít. Prostě někdy tu přijde se mnou, někdy ne, prostě to je v pohodě. Musí být svoboda. No ale on se dívá na různé pohádky, že? A teď mu fičí taková pohádka o ninjách, jo, nějakých a on vždycky mi se líbí, jak on prostě chce úplně, že já chci jak ten ninja, prostě to, tam prostě to oblečení a všecko a teď si na to hraje prostě, jo. A úplně fakt jako zlíží k tomu svému v vozovkách pohádkovému idolovi. Jo, a já chci, aby jsme si všichni brali z těch dětí příklad, že prostě mějme Pána Ježíše jako vzora, jo.
někdo řekne, no Ježíš už není trendy, není cool, prostě, jo, ti řeknou třeba mladí lidi, ale to je špatně prostě. Ježíš by měl být náš vzor a měli bychom být jako on. Musíme být v něm a on v nás. Musíme být svatí, neboť on je svatý. Takže tak, no. Ani nevím, jak dlouho to trvalo, bylo to takové impulzivní a možná krátké, nevím, Tome. Každopádně tolik mi dal Pán Bůh na srdce. Je to úplně jednoduché, prostě ještě to shrnu celé. Buďte svatí, neboť já jsem svatý, říká Bůh, Ježíš Kristus. A to znamená, že jestli chceš být svatý, buď jako on. Nepřipodobňuj se tomuhle světu. Svatý znamená být oddělený od světa pro Boha. A buď prostě oddělený pro Boha a snaž se pro něho co nejvíce žít. Protože nikdy nevíš, kdy přijde tvůj čas odchodu nebo odchodu nás všech. Jo, nějaký druhý příchod nebo něco. Nikdy nevíš prostě. A myslím si, že za prvé, kdyby někdo byl takový vypočítavý, že by to chtěl nějak riskovat, jo, a říct si, jo, ještě čas, prostě, ještě mám čas, ještě si trošku zahřeším, pak se budu snažit být svatý, nebo si někdo řekne, já jsem mladý, tak až budu, tak v 60 začnu se zkusit zajímat o Boha, prostě být svatý. Jo, prostě nikdy nevíš, co se ti kdy stane. Jo, já jsem už to tu říkal 1000krát, ale třeba pro ty, kteří to ještě neslyšeli, já jsem třeba jel autem prostě a měli jsme dopravní nehodu a ten moment jsem si myslel, že tak teď prostě to přijde už. Teď už tu nebudu prostě. Jo, když jsem viděl, jak se na nás ve zpětném zrcátku řítí kamion. A člověk prostě neovlivní, jo? Neznáte dne ani hodiny. Takže snažme se být svatí, ale poslední věc řeknu ne tak ze strachu a bázně před Bohem, ale hlavně z důvodu lásky k Bohu. Jo, protože když někoho miluješ, tak chceš být s ním co nejvíce za dobře. Jo? A nemělo by to být jen tak, že tyjo, tak mám strach z Boha, tak prostě co nejvíc budu svatý, abych prošel sítem, tyjo, prostě. Jo? Samozřejmě musíme mít bázeň a respekt vůči Bohu, ale naše primární motivace by měla být ta láska Pánu Ježíši Kristu k tomu, co pro nás udělal, protože on nás strašně moc miluje. A jak tam jednou přijdeme do nebe a teď se bude číst prostě nějaký výpis toho, co jsi udělal, co jsi neudělal, tak jsem taky viděl někde na internetu, přijde tvůj právník s kufříčkem, Pán Ježíš Kristus a řekne nevinen, svatý. A o tom to je prostě. Jediná cesta, pravda i život je Ježíš Kristus. Díky moc. Já bych tady pozval dal kapelu, ať můžeme chválit Pána Boha. A i takhle můžeme být svatí. To je jedna z cest. Chválu ti vzdávám.
slovo od Toma. Říká, že než jsou 2 nebo 3, tak Pán Bůh je mezi náma. A právě to tak je to v Matouši 18:20. A to je taky krásné, že Pán Bůh je všude. Takže je velký, je taky mocný, velký, je všude a nenechává nás tam samotné. To třeba budu si myslet, že nás je 2 nebo 3, tak to takové malé, takové živé, ale Pán Bůh tam je, takže to živé opravdu je. A i ta píseň, kterou budeme všichni společně s váma zpívat, Velký náš Pán, tak vlastně to bude takový vyjádření naším, že opravdu ten Pán Bůh je taky velký, je mocný a je dobrý. A ještě k té poslední písni, jak je svatý, tak právě to říká, že jste nějak ráno notoval nebo něco a my jsme to tak dali jakoby, nebo tak se to nějak rozhodlo, že tam dáme, a my jsme to necvičili pořádně. Tak minule jsme to dali, jenom že tam dáme, za základě svatý a tomu říká, že to notoval a přichází tady a my jsme to tady zkoušeli. A to mělo být, že bude skutečně svatý, takže Ježíš to takové modlitba i na vše.
Tisíce tvých dětí se ke tvé chvále sklání, věčná píseň beránkovi zní. Ti, kteří předešli nás, i ti, kdo uvěří, jejich píseň beránkovi zní. Ježíš, jeho jméno moc má, on je Pán nejvyšší, stojí nade vším. Má trůn, všechno
Tak a jsem tu zas, už po třetí dneska. Děkujeme strašně moc kapele, že se tak krásně nám chválili. A jak si ještě dvě věci, co jsem úplně se mi tak připomněli, co jsem neřekl. Jak jsem se ptal na počátku, že kdo si myslí, že je svatý, a potom kdo věří v Pána Ježíše Krista, tak vlastně jeden člověk si to přihlásil, že si myslí, že je svatý. A měli se to být všichni prostě, kdo věříme v Boha. Jo? Tak to je jenom prostě taková sranda. A druhá sranda je, že Bůh je fakt humorný a mi se líbí, že ten revival to je taková prostě společná akce prostě křesťanů, upřímných věřících. Jo, tady si nehráme na to z jakési církve nebo něco, prostě ti, kdo věří v Ježíše Krista z různých církví se tu sejdou a je taková společná akce v jednotě ducha a mi se to strašně líbí, jo. A jak říkal prostě kolega tady, že jsem si přesně to, co jsem mu říkal, jo, že jak jsem tady jel, tak já si moc nespívám v autě, jo, ale prostě někdy mě to chytne a jsou různé písničky, co si tak jako zaspívám, asi byste to nechtěli slyšet, bo jsem hodně falešný, ale jakože falešně zpívám, ale právě jsem si dneska zpíval furt celý den prostě tu písničku Svatý, jo, a není to ani kvůli toho téma a nevím, prostě jsem to tak měl a furt jsem si to zpíval, jo, protože vlastně jeden z mých blízkých kamarádů, tak oni tež mají kapelu a oni vlastně takovou písničku nahráli a mě to někdy zní v uších prostě. Já jsem si to zpíval celý den a když přijedu tu a šel jsem prostě dolů na záchod a teď slyším Svatý, říkám, co? To je normální, ne? Že prostě jako tady je 1000 písniček chvalících a ještě k tomu, že jste to původně nechtěli zařadit, jo, a že jste to zařadili, tak to je prostě trošku velká náhoda prostě, jo. Já si věřím, že Bůh je humorný prostě a Bůh nám ukazuje tu jednotu, že aniž bychom se jak domluvili nebo prostě cokoliv, tak prostě jsme v jednotě a to je fakt strašně moc pěkné. Chvála Bohu. Já bych vás chtěl pozvat na příští revival, který je, podívám se do návodu, tady 7.2. 7.2. A zase tady v Nidecké kapli bude tu, mám oznámit host, jméno Stanislav Štrunc, tu bude mít slovo a bude tady zase chvalící kapela, tu ještě nevím, Tomek už asi ví možná, nevím, ještě se to možná urodí, uvidíme. Ty víš, tak já nevím, vidíte to. Takže já se těším na překvapení a zase to bude prostě dobrá chvíle, můžete přijít, jste všichni srdečně zváni prostě, jo, ten pátek je takový prostě hezký, si po tom týdnu prostě nečekat až na neděli, ale už v ten pátek si tak oddechnout a říct si, začnu víkend prostě s Bohem a to je prostě super, to je ta nejlepší investice. Tak já se úplně na závěr pomodlím a pak ještě můžeme pobít, pokecat, cokoliv chcete, každý jak je svobodný, můžete se kolovat venku, stajet sněhuláka, co budete chtít dělat, úplně svobodně. Pane Ježíši Kriste, já ti děkuju, Bože, že tady jsme mohli dneska být, Pane, a že tady přišli všichni, kteří tady dnes přišli. Protože, Bože, ty jsi je vedl skrze Ducha Svatého. Já ti děkuju ve jménu Ježíše Krista, že jsme tady mohli, Pane, chválit, Pane, upřímně a ze srdce s touhle skvělou kapelou, Pane, a že jsme tady zkrátka mohli být v té jednotě, že ty nám ukazuješ, že když se díváš na naší zem, tak nevidíš tam tu církev a tam tu církev, ale vidíš církev znovu zrozených, upřímných křesťanů, lidí, kteří věří v Ježíše Krista. To je ta prostě jediná církev a tam jsme v tom společně, Pane. Děkuji ti za to ve jménu Ježíše Krista. Prosím tě, molím se za jednotu, Pane, mezi námi všemi a za lásku, Pane, a za to, aby si vyslal dělníky na žeň, na pole, neboť žeň je veliká, aby jsme fakt měli všichni tak odvahu i ve svých domácnostech, rodinách, ve svých přátelských kruzích, v práci, evangelizovat lidi, prostě říct jim tu dobrou zprávu, Pane, protože věříme, že ten čas je blízko, Pane, kdy ty znovu přijdeš a já tě prosím, aby ještě mnozí byli zachráněni, aby mnozí byli spaseni, Pane, aby poznali tvou lásku a tvou milost v mocném jménu Ježíš. Tak já tě prosím, aby z každého bratra a sestru tady vybavil, Pane Bože, duchem, Pane, plnou boží zbrojí a aby si je poslal, Pane Bože, na pole v mocném a svatém jméně Ježíše Krista. Amen.